na nás všichni dívali, i tamhle v těch posledních řadách. My vám něco tady řekneme o Leo Házovi a budeme vám to prokládat takovými autentickými scénkami z jeho života. Takže si dívejte na pěknou zábavu. Tak, Leo Ház se narodil 15. dubna 1901 v Opavě. Byl nadaný malíř a šel studovat do Německa. Vydělával se tam hudbou na kladě. V roce 1903 šel pěšky do Paříže. V roce 1929 se oženil se Sofí Hermanovou. Takže od 17. října roku 1939 po vypuknutí války s Polskem museli všichni Židé z Ostravy ve věku od 16 do 60 let být transportovány na východ. Šál! V 1940 ovšem nacistická organizace zjistila, že to nebylo nejlepší řešení a to se všichni vrátili. Jeho žena chtěla emigrovat a jeho otec a sestra onemocněli. Zanedlouho poté se Leo Ház po druhé oženil. Při nelegálním převodu přes hranice byl začen. A roku 1942 deportován do Terezína. Prvního října 1942 přijíždí do Terezína. A v tuto dobu je tam asi 60 000 obyvatel. Nejprve tam pracuje, že vozí vozy se zásobami a lidmi. A pak začíná pracovat v kresmírnách. A tam dělá různé přílohy k dokumentů, jako jsou grafy a statistiky. Dostal se mezi nejnakladnější malíře. A dělal portréty, protože získával jídlo, které pak dával dětem. Autentický obrazy Terezína, začali se s dalšími 5 malíři, dostal k výslechu. A on roční má vyprávění o tom, jak jeho rodiny přestali. Následně byl deportován do Osvětimi, čímž jeden z těch malířů byl ubyt. Jeden byl postřelen. A jeden nepřežil po Osvětimi, ten měl rovnou do plnové komory a jeden přežil, teda jasně jako Leo. Tak v listopadu 1944 opustil Osvětim bez svého přítele, který tam zemřel. A dostal se do Sachsenhausenu, kde dělal v přísně utajovaném pracovním komandu, která padělala bankovky, dokumenty, legitimace, známky a podobné věci. A na konci únoru 1945 se dostal, byl deportován do
Mauthausen v Rakousku a 6. května byl osvobozen americkou armádou. No, takže po konci války se okamžitě vrátil do Terezína, kde našel svá skrytých 400 děl. A také zjistil, kolik jeho kamarádů zemřelo. No a po své smrti se věnoval činnosti panické. A v roce 1986 zemřel.